90, 60, 90. Čau, děcka! No, my začínáme veselé, ale veselí to, přátelé, asi moc nebude. Nebude. Tak. Já bych to uvedl, zajisté víte o, nebo takhle, proč je dneska Zdeněk tady u mě doma? No je to proto, protože do České republiky skrz jednu důležitou konferenci v Poslanecké sněmovně a udály se takové nějaké zajímavé věci. Teď různé fámy fungují kolem jisté osoby Tommyho Robinsona. Každopádně konference se měla týkat Istanbulské úmluvy manželství pro všechno, neziskových organizací, které podporují tady tuhle šílenost, jako jsme Fair a podobně, tradiční rodina, že jo, ty hodnoty, které my si ceníme, které jsou pro nás bytostně důležitý. O tom všem měla být tato konference. Bohužel, konference se nekonala. Tak, já Jirku přeruším a něco k tomu povím svýho. Takže ta konference měla být tedy v pátek, měla být v prostorách Poslanecké sněmovny a ta konference nesla tedy název Rodina a její práva v 21. století. Média napsala, nebo podala zprávu, že poslanci hlavně tedy zrušili tuto konferenci a svoji účast na základě vystoupení Tommyho Robinsona. A protože mě na téhle konferenci osobně velmi záleželo, a tady bych rád upozornil, že to ne kvůli tomu, že by tam měl být, nebo že tam měl být přítomen Tommy Robinson, protože já znám jeho aktivity, jeho historii, to, co on dělá a nedělá. Takže pro mě osobně osoba nebo osobnost Tommyho Robinsona nebyla ten stěžejní důvod, proč jsem tam chtěl být, nebo proč jsem se tam přihlásil. Já jsem tam chtěl být hlavně z jiných důvodů, a to z důvodu právě toho tématu té rodiny a tedy těch jejich práv v 21. století. A hlavně kvůli jiným hostům. V této otázce si myslím pro mě osobně opět důležitějších, a to právě například vyhoštěného konzula polského z Norska, pana Kovalského, který tedy nešetřil, řekněme, kritikou na norský Barnevernet a za to byl tedy z Norska vyhoštěn. Co se týče těch mediálních zpráv, tak já samozřejmě médiím nevěřím a už vůbec ne zprávám, které zveřejní Česká televize, takže já jsem nelenil. A v podstatě já jsem si sehnal kontakty, já jsem si se informoval přímo u některých politiků, kteří tedy odvolali tuto účast na této konferenci. A dozvěděl jsem se velice zajímavé zprávy, protože já se nechci teď plést do předvolební kampaně do Evropského parlamentu, tak nebudu jmenovat ani politické strany, ani jména těch poslanců. Nicméně, kdo bude chtít, tak může těm poslancům, kteří tam měli vystoupit, napsat sám a informovat se. Jen prozradím, že právě ten důvod u některých, neříkám u všech, ale u některých poslanců toho, že odřekli svoji účast na této konferenci, nebyla přítomnost Tommyho Robinsona primárně, ale bylo tam něco úplně jiného. A to skutečnost, že organizátor, který tuto konferenci připravoval a zaštiťoval, tak v podstatě sliboval, že je v kontaktu právě na polské straně s tímto polským konzulem, například panem Kovalským. No a den před touto konferencí se provalilo, ne veřejně samozřejmě,
ale provalilo se právě mezi těmi účinkujícími a vystupujícími, že nejen, že pan Kovalský nepřijede, ale on ani přijet nemohl, protože o této konferenci vůbec nevěděl. Došlo tam ještě k dalším velice složitým situacím. Já to tu nebudu rozvádět, protože to není v podstatě pro nás podstatný už teďkon. Nicméně, jak jsem říkal, tak ne, ještě doplním, že namísto právě těch ohlášených zahraničních hostů se na seznamu najednou objevili lidé, kteří vůbec vlastně nebyli oficiálně zveřejnění v tom seznamu těch osob, které se toho měly účastnit. Takže to jenom na vysvětlenou. A jak jsem říkal, kdo z vás chce a má na to chuť a čas, napište těm poslancům, napište těm organizátorům, oni se vám k tomu sami například vyjádří. Tak, protože já jsem na tuhle konferenci byl přihlášený tedy i do diskuze, tak jsem si samozřejmě připravil, řekl bych, celkem zajímavý projev, a to na téma, jak Istanbulská úmluva právě souvisí s tím takzvaným manželstvím pro všechny. Ten proslov není dlouhý, ale myslím si, že by měl zaznít, proto vám ho teď zprostředkuju takhle alespoň přes ten Facebook, ale než to udělám, tak ještě pokud Jirka vám něco bude chtít říct, tak mu předám slovo. No, ono totiž, jak zajisté víte, kromě jiného, pan Ivan Bartoš z Pirátů napsal takovej, abych řekl, pamflet o tom, že Tommy Robinson je ten nejhorší snad radikál a darebák na celém světě, a i na tohle z toho někteří zúčastnění reagovali. Mně se třeba líbilo to, jak se k tomu vyjádřil pan Václav Klaus mladší, který opravdu se nebojí říci ten určitý specifický názor, který se spoustě lidem nehodí. Dále se kolem tohohle z toho vyvrbily věci typu, co pan Robinson v České republice vlastně prováděl. Dostali se k nám informace, že vlastně se to nekonalo, protože že se údajně někde opil a tak dále a tak dále. Takže opravdu teďka, jak Zdeněk řekl, je to hodně taky o tom, jak lidé na tohle ty informace zareagují, a zda se chcete tu pravdu dozvědět, takže ty politici takzvaně popíchnout, zeptat se, řekněte nám, jak to teda bylo. Prostě se toho nezúčastnil, aby byli nuceni odpovídat. Přesně tak, protože kdo chce ty informace opravdu mít podaný z obou stran, nebo řekněme neskreslený, tak ty média, to je dnes v dnešní době něco prostě naprosto už nedůvěryhodného, hlavně když je tedy před volbami, ono se to vždycky takhle vyostří s těmi médii před volbami, ať už kamkoliv. A to je ten důvod, proč já nikoho nejmenuji. Nicméně říkám, stačí jim napsat a nebo se s nimi spojit a oni vám k tomu poskytnou určitě sami vlastní vyjádření. Ještě povídej. Můžu dodat, protože když si uvědomíte, jak je vlastně to, dá se říct, že to je mezinárodní ostudou tady tohle. Jo? To chování těch zainteresovaných, kteří vlastně měli tohle na starosti, ty hosty, účinkující, domluvy mezi jednotlivými těmi účinkující, kteří tady měli vystoupit, jak jste zjistil, jak Zdeněk zmínil, polská strana o tom vůbec nevěděla. Mně jenom tak napadá, komu tohle posloužilo. Ale to nebudeme rozebírat, protože já jsem říkal, že se nebudu tady plíst do politických záležitostí. Takže já teda začnu jako první. Já vám tady teď přiblížím ten svůj projev, který jsem měl připravený, a v podstatě potom může pokračovat Jirka.
Takže já jsem, jak jsem říkal, já jsem chtěl tedy uvést ty souvislosti mezi Istanbulskou úmluvou a manželstvím pro všechny. A samozřejmě, že není žádnou náhodou, že v době, kdy jsou zájmovými skupinami vyvíjeny tlaky na ratifikaci Istanbulské úmluvy, stoupá i tlak právě na uzákonění toho takzvaného manželství pro všechny. Pozor, mylně interpretovaného jen jako manželství dvou stejně sexuálně orientovaných osob, nebo zkráceně jako manželství homosexuálů. Istanbulská úmluva a manželství pro všechny spolu totiž to přímo souvisí a tyto souvislosti najdeme jak v té Istanbulské úmluvě, tak je najdeme i v její důvodové zprávě Rady Evropy. V Istanbulské úmluvě tedy článek 3 písmene C hovoří o pohlaví jako o společenském konstruktu. My jsme o tom už mluvili, kdy podle tedy genderové ideologie může být ženou i muž a muž i ženou podle toho, kým se cítí být. S tímto článkem potom související odstavec 53 důvodové zprávy jasně hovoří, a teď odcituji, o určitých skupinách osob s vlastní pohlavní identitou, což zjednodušeně řečeno znamená, že pohlaví, se kterým se ztotožňují, není v souladu s pohlavím, které nabyly při narození. Patří sem kategorie osob, které neodpovídají tomu, co společnost stanovila jako členy mužské nebo ženské kategorie. Tady samozřejmě je to jasně napsáno, že jsou to v podstatě osoby, které, když se necítí být tím pohlavím, které jim bylo biologicky dáno, tak se můžou rozhodnout pro pohlaví například opačné. A Istanbulská úmluva dále ve článku 14 odstavci 1 přímo zavádí povinnost, a znovu cituji, využívání výukového materiálu o otázkách, jako jsou genderové role bez stereotypů, právo na osobní integritu. Pozor, ten výraz právo na osobní integritu je velice důležitý, který by byl zahrnut do formálních a tedy i neformálních školních osnov na všech úrovních vzdělávacího systému. Což jednodušeně řečeno znamená, že děti by se měly podle Istanbulské úmluvy učit, že mohou být pohlavně a sexuálně kým a čím chtějí být. Na západě je tato genderová ideologie samozřejmě propagována nejen ve školkách a na školách, ale i v médiích. A to hraje velice důležitou roli, protože k tomu se dostaneme za chvilinku. Jako příklad potom uvedu příručku pro pedagogy, já už jsem ji uváděl několikrát, odkazy jsem sdílel a tak dále, pro pedagogy berlínských mateřských škol, vydanou berlínským senátem s názvem Murat hraje princeznu, takže tady máte výměnu toho pohlaví. Alex má dvě matky, tady máte to manželství pro všechny. A Sophie se teď jmenuje Ben, tady se vracíme zpátky k výměně toho genderu nebo k tomu rozhodnutí změnit si ten rok nebo to pohlaví. S podtitulem Sexuální a pohlavní rozmanitost jako téma inkluzivní pedagogiky dětí raného věku. To znamená tedy dětí předškolního věku. Já to znovu zopakuji. Sexuální a pohlavní rozmanitost. Takže děti se už v Berlíně právě na základě nebo na podkladu Istanbulské úmluvy v rámci té genderové ideologie vlastně sexuálně a pohlavně vzdělávají, a to v předškolním věku. Tato příručka mimochodem byla vydána pro děti ve věku od 3 do 6 let. Ano, a pokud tedy se bavíme potom o sexuální rozmanitosti, pardon, tak se bavíme o tom, že těm dětem se tam nevysvětluje jenom, řekněme, pohlavní styk mezi heterosexuálními páry, ale i pohlavní styk mezi páry homosexuálními, což teda Je pro naprosto mě něco neuvěřitelného. mlč. Pro mě je ještě víc neuvěřitelnější než tady pro Jirku. Tak. Podle článku 12 odstavce 1 Istanbulské úmluvy mají státy
a teď znovu cituji, přijmout nezbytná opatření k prosazování změn sociálních a kulturních vzorců chování žen a mužů za účelem vymýcení předsudků, obyčejů, tradic a veškerých dalších zvyklostí. A důvodová zpráva tento článek ještě v odstavci 85 doplňuje o povinnost, a teď znovu cituji, přijmout opatření, která jsou nezbytná k podpoře změn mentality a postojů zde myšleno společnosti. A teď se dostáváme právě k tomu propojení manželství pro všechny, Istanbulské úmluvy a toho genderového mainstreamingu. K dosažení změn totiž to svých postojů a mentality musí být i společnosti předloženy nějaké modelové příklady. A jaký lepší modelový příklad takové netradiční, bez předsudků, bez historie, bez čehokoliv, jaký takový model jim předložíte. Takový model nalezneme právě v onom manželství pro všechny, které je nestereotypní a je bez historických a kulturních tradic. A manželství pro všechny totiž to vymazává biologickou roli matky a otce a přetváří v jakýsi tedy sociální konstrukt, kde matkou může být i muž a otcem tedy i žena, bez ohledu na jejich biologické pohlaví. A pozor, to zejména v případech transgenderových párů. Určitě ti z vás, kteří viděli moji besedu v Moravský Třebový, tak já jsem tam pouštěl videa právě z Ameriky, kde jsou v uvozovkách v mediálním kurzu takzvané drag queen nebo drag children, to znamená malé děti, které se převlíkají, zejména chlapci, které se převlíkají za děvčata a například chodí tančit do gay podniků. A to i za peníze. A já pokračuji dál a my se dostaneme potom k tomu nejdůležitějšímu, proč je tohleto naprosto nebezpečný. Propagace a implementace genderového mainstreamingu má jednoznačně negativní dopady na vývoj dětí a mládeže. Tady se bavíme hlavně o takových těch nápadech některých západních rodičů, kteří se rozhodnou svoje dítě vychovávat, řekněme, myslím, že se tomu říká fluorescentně, proměnlivě, kdy to dítě v podstatě si může jednou být holčičkou, jednou být chlapečkem a v podstatě ty děti ho vychovávají v takovém to, řekněme, neutrálním prostě povědomí. Důsledky této genderové propagandy, a teď se dostanu k tomu důležitému, jasně popsal 18. ledna pro německý deník Spiegel, teď myslím 18. ledna tohoto roku, dětský psychiatr a psychoterapeut Alexander Korte. Který se specializuje v Mnichovské univerzitní klinice na děti a mládež, kteří se cítí být ve špatném těle nebo si myslí, že jsou transgender. Pozor, kteří se cítí být ve špatném těle nebo si myslí, že jsou transgender. A tady je důležitý nebo si myslí, k tomu se hned dostaneme. Zde je nutné dodat, že se počet takovýchto dětí a mladistvých od roku 2013 zvýšil v Bavorsku pětinásobně. A nyní tedy odcituji pár vět tohoto doktora. Zažíváme obrovský příliv mladistvých, kteří chtějí změnit své pohlaví, kteří chtějí přijímat hormony a chtějí operaci přizpůsobení pohlaví. Transgender je nyní mezi mladými lidmi velmi běžný. Před 20 lety to byla stále naprostá rarita. Jen velmi málo dětí a psychoterapeutů mladistvých bylo s touto otázkou konfrontováno. Takže před 20 lety tyhle ty nápady těch dětí a mladistvých o změnu toho pohlaví byly prostě naprosto
minimální téměř nulové. Pokračuji dál v té citaci. To začalo před 10 lety s nárůstem v posledních 5 letech. Máme zde očividně co dočinění s fenoménem ducha dnešní doby. Toto téma je v módě již delší dobu. Rád bych jasně uvedl, že existují nepochybně lidé, kteří jsou zasaženi trvalou protipohlavní identifikací, skutečnou transexualitou. To se skutečně stává, týká se to zhruba necelého 1% populace a to prostě tak to je. Nicméně 20% nárůst je naprosto nepřirozený. Pokračuji dál. Celé téma transgenderu je však v současné době velmi medializováno, zejména na YouTube a Instagramu. Existuje celá řada mladých trans osob, které jsou na těchto kanálech hvězdami, to znamená mediálními, které fungují jako influencertní, tedy proměnliví. To znamená, jenom to vysvětlím, že oni, tyto trans osoby, tyto mladiství nebo děti, oni na těch sociálních sítích nebo na těch kanálech mediálních vystupují v podstatě jako trans osoby, to znamená, že chlapci se převleknou třeba za dívky a dělají tam prostě svoji show. A proměnlivý je to v tom smyslu, že prostě mediálně jsou takto, řekněme, trans, ale v normálním životě potom jsou tím, čím skutečně jsou. Pokračuji dále. V německém pořadu Germany's Next Top Model vystupovaly trans dívky, to znamená chlapci převlečený za děvčata. Taková osoba plní funkci příkladu. Puberta je fází částečného znovuobjevení. Otázky identity stojí u mladistvých zcela na vrcholu, což je v pubertě normální. Transgender je pro ně nová šablona identity. A tady to máte. Ty otázky změny toho pohlaví, kdy si tedy děti nebo mladiství mohou vybírat mezi těmi pohlavími, tak jsou v podstatě naprosto cíleně mířeny právě na děti a mladistvé. Já si domnívám hlavně z toho důvodu, aby ty děti prostě jednoduše takovýmhle způsobem zblbly. Protože pokud tady máme 10% nárůst od roku, jak ono to bylo? 5 let. Já bych se to, ano. To začalo před 10 lety s nárůstem v posledních 5 letech. Protože od roku 2013. Pokud tady máme takovýhle obrovský nárůst prostě dětí, které se domnívají, že trpí transexualitou, tak to není důsledkem ničeho jiného, než hlavně mediální propagandou. A ve Spojených státech amerických je toto propagováno samozřejmě i mainstreamovými médii, televizní stanici Fox, ABC a tak dále a tak dále. V Německu se objevuje taky čím dál častěji a objevuje se samozřejmě i ve Velké Británii například. A toto je ten hlavní důvod, proč máme ty takzvané pacienty mezi dětmi a mladistvými, které se cítí být něčím jiným, než se narodili. A tomuto je potřeba udělat jasnou přítrž této propagandě. Netradiční svazky a rodiny, tedy hlavně ty homosexuální, mají tedy sloužit jako ten správný model společnosti, kdežto tradiční rodiny samozřejmě jsou podle Istanbulské úmluvy modelem starých genderových stereotypů, předsudků a historickým modelem páchání genderově podmíněného násilí, což jsou nejen nesmysly, ale i účelové ideologické lži. Od 30. června 2017, tedy ode dne, kdy bylo v Německu uzákoněno Ehe für alle, což je v překladu manželství pro všechny, takže vidíte, že to manželství pro všechny to nevymysleli Češi. To zase přejímáme pěkně z Německa, tak jako většinu agendy. Tedy manželství pro všechny, plánují politické strany FDP, to jsou Svobodní demokraté, a Die Grünen, to jsou zelení,
rozšíření tohoto manželství na další skupiny osob. A teď velmi dobře poslouchejte, na které ty skupiny osob chtějí dnes, vlastně, nebo ne dnes, které chtějí hned po uzákonění v tom roce 2017 toho manželství pro všechny rozšířit. Takže zelení, nebo tedy Die Grünen, především prosazují manželství několika dospělých osob, zejména v případě, kdy homosexuální páry adoptují děti. Do manželství s homosexuály by měli mít možnost společně vstoupit i biologičtí rodiče těchto dětí. Chci upozornit, že těch biologických rodičů společně s těmi homosexuály může být až 6. A o to, aby mohli být v jednom manželském svazku, tak lobují za to samozřejmě zelení. FDP, ty zase plánují rovné podmínky i pro více osob, tedy to manželství pro všechny, které jsou spojeni, ale nemají milostný vztah. A toto je uvedeno tedy v diskuzním dokumentu bavorských svobodných demokratů, tedy strany FDP, citovaném deníkem Die Welt. A FDP má na mysli například, a teď cituji, přátelé pečující o sebe, tedy kamarádi, když spolu bydlej a jeden se stará o druhýho, no tak můžou uzavřít manželství. Společně pracující a žijící seniori. Takže v domově důchodců, když se vám sejde třeba 5, 6 nebo 10 seniorů a utvoří si tam nějaký svůj kroužek a žijí tam spolu a pomáhají si, tak by mohli vstoupit do manželství. Nebo svobodné matky, které se sestěhují dohromady s náhradní babičkou. Tady je schválně to náhradní, protože incest je nepovolený, ale to znamená, že tedy s nějakou pečovatelkou. No tak, že by mohli tedy vstoupit do manželského svazku. Ono tedy ani není náhoda, že se sňatky homosexuálů uzákonňují právě pod tímto pojmem manželství pro všechny. V zahraničí tedy jasně vidíme snahy rozšiřovat tento zákon na další skupiny lidí a v případě prosazení zmíněných sňatků více dospělých osob je zřejmé, že by došlo k faktické legalizaci i mnohoženství, což by uvítala zejména muslimská nebo islámská komunita. A toto není výplod mé fantazie. O tom se zmínila, teď tuším převčírem na Parlamentních listech, i jedna právnička. Takže vidíte, kam tím politici a zájmové skupiny, hlavně tedy homo a gender lobby, míří. A závěrem teda k této zprávě bych rád ještě dodal, že děti prostě nejsou ani luxusní zboží na prodej, ani náhražka ze žádného domácího mazlíčka a už ne vůbec žádný pokusní králíci nějakých perverzních sociálních experimentů. Každé dítě má samozřejmě svoje práva, která mu zaručuje nejen naše ústava, ale i Mezinárodní úmluva práv dítěte. A já naprosto souhlasím a podporuji ukotvení manželství jako svazku muže a ženy do české ústavy. A to hlavně z toho důvodu, aby se definitivně právě vyřešila otázka manželství pro všechny, která by se tedy potom natahovala takhle, jak pomyslná žvíkačka a rozvíjela by se na další osoby. Protože to, co oni z manželství jako svazku dvou lidí, ze kterých vzejde nový život a v podstatě bohužel to od politiku moc nezaznívá, ale co je důležitý, tak oni vlastně, ze které vzejde ta další generace, ty nástupci, ta další nástupná společnost vůbec jako taková, tak aby toto bylo zničeno, to prostě není absolutně pro mě osobně myslitelný. A já tuto zprávu, kterou jsem vám teďkon tedy přečetl,
tak já ji zveřejním i v textové podobě, protože ji budu mít, samozřejmě mám ji uloženou v počítači a budete tam mít i na ty odkazy, na ty články, na ty zdroje, protože všichni chtějí zdroje, tak na ty zdroje, ze kterých jsem vám citoval. Tím teda téma manželství pro všechny a Istanbulské úmluvy končím. Tady se Karel Němec ptá, umíte někdo z vás německy? Ano, já umím německy, tak ono, když už tam žiju. To ještě by neměl. Od tady, ne, protože to bude určitě, pan Karel Němec bude určitě nějakej příznivce, nějaký... To asi jak ten Felix Kvítko, ne, jo? Neziskovky, jo, jo, oni se na mě teďkon... Oni se na mě teďkon hodně nabalujou právě z těch neziskovek, protože já s nimi občas chodím diskutovat na facebookové stránky neziskové organizace Jsme fair. Já vám můžu říct, že pokud se tady bavíme o pravicovém radikalismu, o náckách, xenofobech, já nevím čím vším, tak, že tam jsem se nesetkal, řekněme, u takto označovaných lidí s takovou nenávistí, s takovou odpornou arogancí, s takovými pocity nadřazenosti a s takovými rypáky nahoru, když to tak opravdu řeknu bez pardonu, jako právě u lidí, kteří jsou právě příznivci například zmiňované neziskové organizace Jsme fair, protože já jsem nikdy, nebo nikdy, já ještě tak před 10 lety by mě ani nenapadlo, že tady budeme mít nejen v České republice, ale v celé Evropě skupiny občanů, kteří se budou cítit nadřazenými nad většinou společností nebo nad někým druhým. A toto, co se děje dneska, tak já jsem z toho maximálně v šoku. A pokud někdo tvrdí, že tady nějaký politik, ať už jde o prezidenta Zemana nebo o kohokoliv jiného, rozděluje společnost, tak to je takovej úplně nehorázný nesmysl, manipulace a lež, protože to, co rozděluje společnost, tak to jsou právě naprosto radikální názory, řekněme, těch liberálů, neomarxistů a já vůbec prostě no nevím. Z těch feministek a ženských lobby a tady téhle duhové lobby. Přesně tak. Je neuvěřitelný, že řekl bych, že většinu tady těchhle z těch organizací vedou normální heterosexuálové. Samozřejmě. Jo, tohle to je jenom jedna jediná věc, která to je, business. Ano. Peníze. Obrovský. A otvírá to, co jsme se Zdenkem zmiňovali několikrát, otvírá to opravdu brány věcem, které jsou naprosto, to se nedá pojmenovat. Obchod s dětmi, prostě pedofilové by měly být na stejné úrovni, vlastně měla by to být jenom úchylka jakoby přirozená. Ne, to by právě neměla být úchylka. Pedofilie je dneska označována za deviaci. Tak, deviaci. A Česká ženská lobby ve své stínové zprávě z roku 2015 má napsáno, že lobuje za to, aby se z pedofilie stala sexuální orientace, jako z homosexuality. A aby se tedy tato sexuální orientace oddělila od zneužívání dětí. Já nechápu, já absolutně nechápu, jak chtějí pedofila, kterého vzrušují, sexuálně vzrušují děti, jak chtějí oddělit od zneužívání. Já to prostě nechápu. Toto česká ženská lobby jaksi nevysvětluje v této zprávě. A deviaci předělat na sexuální orientaci mi přijde přinejmenším perverzní. Další věc, samozřejmě, a další věc, pokud se tedy bavíme o té pedofilii, tak v této zprávě stínové z roku 2015 se ještě píše, že tedy pedofilové už se dnes nebo tedy v tom roce od toho roku 2015, řadí do LGBT plus komunity.
To je naprosto něco nehorázného. To je maximální vrchol drzosti. A rozčilují se, že nejsou oficiálně pozvaní na Prague Pride. Samozřejmě, protože se zvedla samozřejmě vlna odporu a já naprosto rozumím a já naprosto chápu teďkon lidi, kteří hážou homosexuály s pedofilama do jednoho pytle. Protože toto nezačali dělat homosexuálové nebo pedofilové. Toto začali dělat právě tyhle ty neziskovky, jako Česká ženská lobby, Proud a další. A pokud se bavíme tedy ještě o manželství pro všechny, tak pan Hromada, kterého já jsem dřív znal osobně za svých mladých let, který chodil do gay podniku ověšen 5-6 prostituty mladými, tak tento pán, který tedy proloboval, nebo byl ústřední postavou v prolobování registrovaného partnerství, tak kdysi prohlásil, že už nic dalšího se chtít nebudou požadovat a rozhodně ne manželství a rozhodně ne adopce dětí. Takže celé manželství pro všechny je postavené na obrovské lži. Na obrovský nehorázný lži a manipulaci veřejnosti. A já jasně a zásadně říkám, že toto prostě nesmí v žádném případě projít. Protože toto jsou přesně nástroje, jak rozbít společnost. A naše společnost je, myslím si, natolik tolerantní, že my takovýhle nesmysly, nebezpečný nesmysly, nepotřebujeme. A poslední, co k tomu řeknu, když tyto neziskovky řvou o tom, že chtějí diverzitu, že chtějí rozmanitost, že chtějí pestrobarevnost a já nevím, co všechno, tak ať mi tedy tyto neziskové organizace laskavě vysvětlí, jak chtějí tuto diverzitu a rozmanitost zachovat, když tím, že staví jinak sexuálně orientované skupiny osob vlastně na úroveň heterosexuálních osob nebo řekněme většinové společnosti a mažou tím vlastně veškeré rozdíly. Takže to jsou prostě, oni si úplně protiřečí a bohužel, a to není jenom česká společnost, ale společnost v Evropě, ona tyto do očí bijící prostě důkazy vůbec nevnímá. A říkám, já doufám, že prostě žádný manželství pro všechny a už vůbec ne Istanbulská úmluva, že neprojdou. A já teď předám slovo Jirkovi Černohorskému, protože on má pro vás další téma a to se týká migrace. Já ještě navážu tady to, co řekl Zdenek. Jakže se jmenuje ten pán, co chodil s těma 5 prostitutama do těch gay klubů? Pan Hromada. Pan Hromada. Tak mně se opravdu líbí to, že v naší společnosti máme tady tyhle ty lidi, kteří se prezentují jakoby nějakými příklady té společnosti, chcou tady rozdávat nějaké rozumy, tváří se velice morálně. Tak tady máme pana Hromadu, který, jak řekl Zdenek, založil, vlastně vyšlo tohle, je založeno na lži. A pak je tady třeba takový pan Jakub Janda, jo, který pro změnu klidně opět otočí porno, je to dostupné na internetu a takovýhle... Sám se k tomu přiznal. Tak, a takovýto lidé tady budou něco určovat, moralizovat v naší společnosti, ať už kohokoliv. To je prostě neuvěřitelné. Nerozumím tomu, jak je možné, že takovýto lidé vůbec o něčem rozhodují. Zmíním ještě právě to registrované partnerství. To schválili naši poslanci někdy v polovině roku 2006. Kdokoliv z vás může najít na internet a zjistit si vlastně statistiky těchto počtů jednotlivých registrovaných partnerství, jaký byl nárůst mezi jednotlivými roky
a do roku 2017, statistika v roce 2018 ještě chybí, tak do roku 2017, kolik bylo sezdaných vlastně těchto registrovaných partnerství? O jakém neskutečném množství v uvozovkách se tady vlastně bavíme? Jo? Jaké minimální zanedbatelné procento se tady stalo, vstoupilo do těchto svazků a říkám od toho 2006 do 2017, za těch 11 let, matně si vzpomínám, přesně to číslo neřeknu, ale je to plus minus asi 2600 registrovaných partnerství. Takže v naší zemi uzavřelo registrované partnerství zhruba na 5000 lidí, 5200 lidí. A z toho, prosím pěkně, za tu dobu bylo přes 340 rozvedeno. Já jsem to kdysi počítal, mám pocit, že to bylo 0,77%, co se týče obyvatel naší zemi. Takže tady se tento neskutečný problém manželství pro všechny se zakládá na něčem takovém, že teda jako registrované partnerství uzavřelo ani ne procento lidí v této zemi a díky tomuto procentu těchto lidí se teda dělá tady tenhle ten humbuk. To je prostě neuvěřitelné. A jestli se tady nějací šašci smějí, jo, že my tady, jsem četl, že my tady Podívej děláme, se na tu sledovanost. jo, že my tady děláme Jo. nějaký humbuk, tak si prosím vás uvědomte třeba, já teďka nevím, jak se nespletl v tom státě, jestli to bylo Dánsko nebo Belgie, tam byl prosím pěkně veletrh. Tam byl veletrh, kde se bez problému dojednávaly To obchody bylo v v Bruselu. Bruselu. Tak. Kde se dojednávaly obchody s dětmi. Tam to je každý rok. To je každý rok a tohle je legální. To je, no jasně. Tady se někdo zbláznil. To je neuvěřitelné tady, tohle, co se v dnešním světě děje. A na to navazuju takovým příspěvkem, který už je trošku starší. Odehrálo se to teďka, co se týče, pardon, já jsem tady měl něco připravený. Odehrálo se to v polovině letošního března, kdy Evropská komise navrhla a Evropský parlament schválil vytvoření Evropského fondu pro azyl a migraci, což se vlastně rovná podpoře takzvané rádoby legální imigraci. Jak dneska legální imigrace funguje, o tom si nemusíme nic nalhávat. Jisté cestovní kanceláře se svými loděmi z afrického kontinentu denodenně, týden co týden, se snaží převážet ty legální migranty z té Afriky. Tohle sto, oni nazývají legální migrací. To je obyčejný bohapustej, sprostej podvod. Jedná se o obchod s lidmi, a to doslova. Jo? A představte si, že tento fond dostal do začátku, a věřte tomu, že to bude každý rok, tady se to obnova, ta částka. Teď dobře poslouchejte. 10,4 miliardy euro. 10,4 miliardy euro dostal tenhle ten fond do svého začátku, aby mohl takzvaně kontrolovat imigraci, ale pozor, ale taky podporovat. Takže ono nestačí, ta šílenost, co se odehrává za posledních 5 let, ale naprosté šílenosti, a to po celém evropském kontinentu, ať vezmete vršek Švédsko, Finsko, ať vezmete Západ, Francie, Anglie, Německo a vezmete jich, Itálie, Řecko. Podívejte se, co se teď odehrává v Řecku. Viděli jste ty videa? Tam se rozjela fáma, že jsou volné hranice. No samozřejmě to není pravda. Takže nastoupila policie, represivní složky, protože jsou to nelegální imigranti pro Boha. Aby mohli jen tak někoho pocestovat, no to asi sotva, že by nasedli na autobus, cestovky zase někam pokračovali. Takže zasáhli policejní jednotky. Samozřejmě, protože je to nějaká velká síla, masa lidí, jak to chcete takzvaně uklidnit, udělat ten pořádek. Ano, použili takzvané donucovací prostředky, mezi které patří bohužel i ten ne slavný slzný plyn. Víte, co dělají ti imigranti? V tom videu je to úplně zřejmé.
Nedovedu si představit, že my na demonstracích, kdyby byla nějaká, dejme tomu, pro nějaký účel prospěšný, tak tam přijdou maminky, tátové i s dětmi, třeba s klukem 6-7 let. Tam přijdou se podívat, vyslechnout si to, protože je to poklidná demonstrace, občanské shromáždění, které nemá v plánu něco vyvádět proti policii. Ale třeba se stane. Stane se to, že tam přijdou provokatéři a policie zasáhne. Dovedete si představit, že my jako my lidé od tátové maminky bychom před sebe strkali ty děti? Představte si, že to na tom videu je. Na tom videu z toho Řecka to je vidět, jak ty srdcem rvoucí maminky a tatínkové, které utíkali před tou válkou, aby zabezpečili budoucnost tím svým dětem, ty děti strkají před sebe, aby oni dostali ten zásah toho slzného plynu. Opravdu milující rodiče. Já jenom, Jirku, doplním, že to zveřejnil dneska nebo včera německý Die Welt, včetně toho videa. Takže to není žádný fake natočený, jen tak. Takže to je, co se týče toho fondu. Ten fond má sloužit dokonce i k podpoře politiků a politických stran, který legální, takzvanou legální migraci podporují. 10,4 miliardy euro. Jen tak pro představu, náš státní rozpočet je necelý 2 biliony. Bilion 600 miliard je na plus minus náš státní rozpočet. Takže 2,4 bilionu korun je v tomhle fondu a bude v tom fondu každý rok na podporu tohohle z toho svinstva. Takže proč mají takové neziskovky, jako jsme fair, ženské lobby, feministky tuto sílu? Protože jsou podporovány z Evropské unie z těch financí. Dovedete si představit, že by to bylo naopak, že by to tady tyhle ty peníze byly věnovány a na podporu tradiční rodiny, rozvoj rodiny, na podporu porodnosti, ale třeba i pro důchodce, pro lidi bez domova, v životních těžkých situacích. Dovedete si představit tyhle vůbec ty pro zlepšení životní úrovně? Přesně tak, kohokoliv. Všech, kohokoliv. Ne, bude se to cpát do takzvané legální migrace. Už jsme se o tom taky moc krát bavili. Jestliže v naší zemi máme ty sociální problémy, které máme, jestliže máme málo dětí, není podpora té rodiny a svádí se to na to, že Česká republika nemá finance na něco takového, no tak to teda pardon. Jestliže je možnost těchto financí pro rádoby legální imigraci, tak já nevidím jediný problém, proč by se nemohl vytvořit takovejhle fond pro potřebné občany jednotlivých zemí. Jako z jakého důvodu já tady mám podporovat někoho, kdo z naší zemí není žádným způsobem spolčen, nepodílel se na budování toho, co v této zemi je, a na základě rádoby fiktivních důvodů, jakože někdo utíká před válkou, což není pravdou, se budou rozdávat peníze vrchem dolem a následně třeba i Německo vlastně je na tom byto, jsou na tom bytí jejich občané, protože se jim zdražuje naprosto všechno. Léky, elektřina, voda, nájmy, služby se zdražují německým občanům jenom proto, že nějaký blázen si myslí, že ta imigrace je prospěšná. A snaží se to samozřejmě namluvit. Další, co chci ještě tady k tomu, co říkal Zdeněk, a co je naprosto nepředstavitelného pro každého normálního, slušného člověka, zdravě smýšlejícího, ví, co je to tradiční rodina, tak mně vám přišlo, snad to uslyšíte, pokusím se o to, takové jako, člověk by to bral jako vtip, ale není to vtip. A já to zkusím dát nahlas, jestli se mi to povede, a já vám něco pustím. Tak, pojede to nebo ne? Je to písnička, co pívají naše děti. Byl to Allah nejmocnější, největší a nejmoudřejší, je mu všechna chvála a dík náleží. Takže
ve školce momentálně, já vám ten text řeknu. Pověz mi, sluníčko, kdo pak tě dal na oblohu? Si to posunu kousek. Pověz mi, sluníčko, kdo pak tě stvořil? A teď dobře poslouchejte. Byl to Alláh nejmocnější, největší a nejmoudřejší. Tahle písnička má asi 6 minut, vystřídá se tam asi 7 dětí. A tohle není míněno jako vtip. Tohle je vytvořená písnička pro děti ve školce. Takže když Zdeněk tady zmiňoval o identitě dětí, o sexuální výchově dětí ve předškolního věku, což jsou děti 5, 6 let, 3 až 6 let, tak si uvědomme, co tohle způsobuje. Vymývají těm dětem mozek naprosto všech směrech. Naprosto všech. Ty děti si mají užívat přece dětství. Mají si hrát pohádky. Hrát si na maminky, na tatínky, na policisty, na vojáky, na holky, na zdravotní sestřičky. Mají si hrát na spoustu různých her, schovávání, vybíjenou. A ne, aby jim někdo pro Boha hustil do hlav tyhle ty neskutečný, nebudu zprostej, kraviny. A ještě to budou podporovat těmi písničkami. Ale čemu se divit, když v dnešní společnosti, a já tady mám další takový příspěveček, který je z Německa, kdy, jak Zdeněk mluvil právě o tom transgendru a těchhle z těch věcech, tak bavorský poslanec, který, já teď nevím, abych nekecal, kolik mu je let, 35, 30, možná 40, tak najednou ve těch 40 letech zjistil teda, že by se mu líbilo být ženou. A on tak opravdu vystupuje. To jako, a bez pardonu se to, jako se nic neděje. A přijde to každému normální. A tady se píše, když se z jednoho kolegy stane kolegyně, pak to určitě nebude žádný problém. Pro mě osobně je osobnost člověka vždycky důležitější, než je jeho pohlaví. Jenže, víte, tady tohle by se muselo zakládat opravdu na něčem, jak zase mluvil Zdeněk, na tom nějakým tom 1%, kdy ty lidé opravdu tohle začínají pociťovat od toho raného mládí v té pubertě a dojdou na tom nějakém věku. A ne, že vám tady nějaký poslanec se najednou z ničeho nic promění v ženu. Jenže já tě přeruším, oni si na to tyhle ty lidi stejně hrají. Ne. Ty lidi, kteří jsou opravdu, řekněme, postižení tou změnou té identity, což je zhruba to 1%, řekněme, ani ne celý, tak oni si na to přijdou sami. V průběhu svého vývoje, vývinu sexuálního, osobnostního a tak dále. Ale, že to někdo bude hustit. Ale to, co se děje dneska a to, co tady předkládají, tak v podstatě toto ideologicky nutí v podstatě naprosto dětem většinové společnosti. Oni to předkládají jako novou normu. A to těm dětem jednoznačně prostě naruší a zničí život. Ne všem, některý to ustojí, ale spoustě ano. A ten 20% nárůst, o kterém jsem mluvil v Bavorsku, co je těch takzvaných trans pacientů, je toho jasným důkazem. A toto není jenom Německo nebo Bavorsko v Německu, to máte v Anglii, to máte prostě všude na západě. A Spojený státy americký teda v tomhle tom vedou úplně. Takže tohle z toho je vysloveně ideologická indoktrinace dětí, která je naprosto nebezpečná a krade těm dětem to jejich dětství a bere jim to právo na ten vlastní přirozený, tady je vývoj. Velice důležitý slovo, přirozený vývin a vývoj. Přesně tak. Tak pokračuj, promiň. Ne, úplně v pohodě. Tady tohle všechno, co se dneska děje, je díky tomu, jak já už říkám, že dnešní Bůh je televize. Ty média mají obrovskou sílu. A bohužel,
ono se to přenáší, nebo právě to byl důvod, že vlastně začali v těch školách a školkách, aby opravdu oni tím naočkovali doslova do písmene právě ty naše nejmenší. No jistě. Protože takhle vlastně zničíte populaci jednu, druhou. Hmm. Tohle to jsme těžce zaspali. A ono už se to děje i na našich školách, už ano, spousty let, jo, ano. Takže... Víte, já zatím nebudu jmenovat toho člověka, ale domluvili jsme s jistým, dejme tomu, z vědecké, lékařské komunity s člověkem z Chusku, kde... Velice odborně velice vzdělaným. Odborným vzdělaním, který, aby s ním Zdeněk se sešel a vlastně si pohovořili, protože to, co dělá Zdeněk tu práci, že jo, tak je tady, jsou tady takový ty výčitky a nesmyslný keci, že na to není odborně vzdělán a kde to bere a že to jsou jenom keci. A právě tenhle ten člověk, my to natočíme, tomu dá tu váhu té odbornosti. Tenhle člověk, s kterým já jsem se bavil, tak si představte, že už před těma 30 rokama mluvil s Václavem Klausem a už před těma 30 rokama mluvili o genderu. Před 30 rokama gender, slovo gender? Ne, já jsem to poprvé slyšel až loni. Až opravdu loni, a to díky Zdeňkovi, který se vlastně začal zajímat o tyhle ty neuvěřitelné problémy. Já bych tady jenom rád připomenul, že my jsme vůbec poprvé na tohle téma narazili s Jirkou, když jsme dělali demonstraci na náměstí Jiřího z Poděbrady, já nevím, kdy to bylo. Jestli v roce 2016? Ne, to bylo 2017. 2017, náměstí Jiřího z Poděbrady. A tam jsme o tom poprvé mluvili. Jo. Tam lidi z toho tenkrát trošku nechápali na ty videa, které jsou dneska mimochodem už dávno vymazané. Z internetu, z YouTube, z Facebooku, ale já mám uložený, takže já je zase znova zveřejním, tak lidi se tenkrát tomu smáli, trošku si poťukávali na čelo. Nikdo nevěděl tenkrát, co je to Istanbulská úmluva, nikdo nevěděl tenkrát, že se tohleto dostává i k nám, proto jsme o tom mluvili jenom tak okrajově, protože já jsem nevěřil tomu, že se to mohlo že takhle rozjet. Bohužel rozjelo se to teda neuvěřitelným velkým způsobem. Ale samozřejmě, co se týče genderového mainstreamingu, tak ten byl původně vlastně zamýšlen jako náprava nebo zrovnoprávnění mužů a žen. To, co z toho vzniklo za ty poslední roky, ten neuvěřitelně perverzní a nechutnej moloch, kde v podstatě už nezáleží na biologii člověka, ale na nějaký, řekněme, Domněnc. Ideologii, která tedy... No, útočí ze všech směrů. Tak to je prostě něco neuvěřitelného a s tou původní myšlenkou genderového mainstreamingu nemá vůbec už nic společného. Jinak ten genderový mainstreaming, ten je tady tuším od konce 60. let a začali na něm pracovat tuším v Radě Evropy, ale tam si nejsem jistý. Vím, že na tom pracují už hodně desítky let, akorát teďkon, řekněme, v těch posledních 10 letech teda šlápli, tak říkajíc, do pedálu. Tak Jirko, pokračuj. Tady, když na tuhle tématiku, když o ní přemýšlíte, tak každý normální smýšlející člověk prostě tomu nemůže věřit. Protože bez jakýchkoliv skrupulí se tady ničí opravdu naše společnost. A to v celoevropském měřítku. Protože ta tradiční rodina, která vlastně je základem naprosto jakékoliv společnosti, tak díky těmhle s těm věcem je, to se nedá říct ani dehonestována. To je ničení, to je naprosto ničení těch základních věcí, které známe, té tradiční rodiny. Protože nikdo tady z těch odborníků by tady nebyli, protože věda, co se týče porodnosti, že jo, když pár nemůže mít, nemá možnost mít ty děti a zkumavky, to není zas tak dlouho, co to tady je.
Takže všichni tady tyhle odborníci, kteří tady tohle řvou a vykládají, jak to bude prospěšné a jak my to potřebujeme, tak by tady nebyli, kdyby nebylo tradiční rodiny, kdyby nebylo spojení muže a ženy. Já nevidím nic prospěšného na tom, že někde v Jižní Americe, Venezuela, tři gejové, sňatek tří gejů. To je neuvěřitelné. K čemu tohle jako má, komu toto má pro Boha posloužit? Jaký to má vnést ty příklady do té společnosti? Komu je to prospěšné? Na základě čeho? Takže důvod toho není nic jiného, než opravdu dehonestovat a zničit tu tradiční rodinu. Tak tohleto, promiň, tohleto hlavně zničí ty mladé generace. No, teď ano. A bohužel zrádnost a záludnost těchto z těch ideologií, ať už se bavíme o multikulturalismu nebo o genderu, protože oni jsou propletený, taky já jsem o tom mluvil už několikrát v těch mezinárodních smlouvách, ať globálních paktech nebo istanbulské úmluvě, vždycky najdeme zastoupení tyhle dvě ideologie současně, tak tady je záludnost největší v tom, že oni se neprojeví, ten jejich efekt, ty implementace se neprojeví hned, ale ten se projeví až za několik let a možná až za několik desítek let, kdy my už tady třeba nebudeme ani. A to je to velký nebezpečí. Ale protože jak multikulturalismus, tak ten genderový mainstreaming už nějakým, řekněme, historickým procesem prošly, tak my tady to první, řekněme, ty první plody vlastně dopadů tady těch ideologií vidíme. Vidíme je hlavně na západě a ty statistiky, například tak, jak uvedl ten univerzitní lékař, tak ty mluví jasně. A tyhle čísla budou samozřejmě do budoucna narůstat, protože ty děti, ty budou mít v té pubertě problém zmatek, se svojí vlastní identitou. A samozřejmě, že to bude pro ně obrovský problém potom. A co se týče biologických reprodukčních schopností, tak já teda nejsem lékař, já to říkám neustále, že nejsem žádný odborník, ale já se domnívám, nebo jsem přesvědčený o tom, že ty reprodukční schopnosti těch lidí, takto v podstatě ideologicky narušených, prostě budou minimální. A je jasné, kdo tady prostě tu reprodukci nahradí. Samozřejmě přistěhovalci, multikulturalismus. Takže tohleto, to prostě nejsou žádný výmysly ani žádný fantasmagorie, to jsou prostě fakta, která vyplývají z těch mezinárodních dokumentů. A protože my se tomu zabýváme už opravdu několik let, tak to samozřejmě vidíme a vnímáme to a bohužel tedy ty dopady se začínají projevovat nebo odrážet i v té realitě. To je škoda komentovat. Ne, jinak tady chci říct, vy, co nás sledujete samozřejmě pravidelně, tak my normálně máme tak tu sledovanost, nebo já na tom Facebooku mám sledovanost tak zhruba kolem těch 100-140 lidí. Dneska jich tady máme 240, o stovku víc. Je vidět, že ten zájem, řekněme, těch neziskovkářů a těchto z těch tý protistrany je vysoký, protože ke mně v životě na moje vysílání nechodili. Nyní jich tady máme zhruba 100. Takže je vidět, že tu práci děláme opravdu dobře, děláme ji poctivě, protože kdyby jsme ji dělali špatně a kdyby jsme v podstatě jenom fabovali, říkali nějaké nesmysly, tak ten zájem je tady nulovej. Takže já vás jenom poprosím lidi od nás, poprosím vás jenom nevšímejte si těch komentářů, protože já to tady takhle i s Jirkou pročítáme. Nad tím se dá opravdu skutečně jenom pousmát. My máme tu sílu v tom, že my máme argumenty. Oni ty argumenty nemají. Takže oni umíjou jenom nadávat. Jenom se posmívat. Nedokážou říct přesně ten pádný argument. No, oni umějí i jiné věci. Oni umějí nebezpečnější vyhrožovat. Věci, vyhrožovat, ano, donášet, podávat trestní oznámení a tak dále. Ale jako, ať si dělají. Jinak tady padla taková jedna, jenom trošku zase pro uvolnění, tady padl jeden komentář, že jsme oba buzeranti a že bychom si to teda měli přiznat, tak já tomu dotyčnému z těch, já nevím, zhruba 100,
To uvedu na pravou míru. Buzerant jsem tady jenom já, prosím pěkně. Tady Jirka Černohorský je čistokrevný heterosexuál, ano. Takže jenom, aby jsme si to napletli, pojďme s vymi. Tak. My vlastně, že spolu spolupracujeme, tak my totiž plníme to genderové hledisko v tom našem spolku. Takže víte, tohle je taky jeden z důvodů. Ne, já vám to řeknu na rovinu. Prostě my jsme přátelé, jsme kamarádi. My jsme se seznámili na jedné demonstraci, kde já jsem hulákal jako blázen a Zdenkovi se tenkrát líbilo, přišel za mnou a říkal, tohle já nebudu umět nikdy tady tohle. Já říkám, to není pravda. Já říkám, uvidíš, já říkám, to, co jsem od tebe teďka slyšel, to, co jsi tady řekl, já vím, že ty to vnitřně cítíš a ty k tomu dojdeš. A je to tam. Zdenek to prostě v tom srdci má a říkám, vím, že je to člověk, který prostě právě proto, že má tu orientaci, kterou má, tak tyhle ty problémy vidí v daleko jiným světle než my. Jeden z těch problémů, který vlastně, proč to Zdenek dělá, no protože mu je naprosto jasné, že se tohle to všechno obrátí právě proti němu. Obrátí se to proti téhle komunitě, proti lidem, kteří v naší společnosti bez problému žili. Tady už nešlo o nějakou toleranci, tady šlo o to, že jsme je normálně přijali, že tady prostě mezi námi žijí. Nikdo je nenapadal, nikdo je neosočoval, nikdo se nepozastoval nad tím, že se dva kluci drželi na ulici za ruce. To tady bylo už po tom listopadu, to tady pomaličku přicházelo a ta doba byla normální. Ale díky tady těmhle s těm šmejdům z těch nejrůznějších organizací, právě toho ženského lobby, feministických, SMEFER a těmhle s těm neziskovým organizacím, který podporují tady tohle to manželství pro všechny, tak dochází k té situaci, co právě Zdenek řekl, že ta společnost bude tyhle ty menšiny nenávidět. Já k tomu jenom doplním, že v Berlíně po uzákonění manželství pro všechny, tak v Berlíně hned první týden stouply útoky na veřejnosti na homosexuály o 75%. Takže samozřejmě ani tam se to lidem nelíbí, jenomže Německo je trošku úplně někde jinde, než jsme my, ale já tohleto nedělám ani tak jako ze strachu sám o sebe, protože kdybych měl strach, tak bych nedělal ty roky to, co dělám. Ale já to dělám z úplně jiného důvodu. Já to dělám z toho důvodu, že je to postavený na lži. Že ty argumenty, kterými neziskové organizace, jako jsme FAIR, Česká ženská lobby, Proud a podobně, argumentují, že tady potřebujeme nějakou rovnoprávnost a že tady potřebujeme dětem dávat vlastně možnost výběru, protože je to prostě spravedlivý a že ty děti můžou přeci takový být a mohou se takový narodit, tak proč bychom je měli omezovat, proč bychom měli jim dávat nějaké ty normy. Tak toto je naprostá lež, protože celý genderový mainstreaming popírá genetický a biologický fakta. Naprosto je popírá. Celá tato ideologie, sprostá politická ideologie, je postavená na lžích. A já prostě tyto lži nehodlám tolerovat. A já když vidím, stejně tak, jako jsem to viděl v tom roce 2015 u té migrační krize, tak já když vidím dneska u toho genderového mainstreamingu, jak se mezi lidi opět vkrádá prostě tahle obrovská nebezpečná lež, tak já prostě nebudu mlčet a já nebudu držet pusu. Víte, já vám řeknu jeden takovej případ z minulého týdne. Někdo mi okomentoval nějaký, protože já chodím na ty stránky neziskové organizace Jsme FAIR, která ne, lobuje. Já už ne. Jirka už to nedává, já tam chodím. A já tam argumentuji, proč ne. A jeden člověk mi tam napsal, že jestli chci zůstat do konce života občanem druhé kategorie, takže je to moje věc, ale ať já jemu neberu tedy to krásné právo na ten sňatek s jeho přítelem, který se tak vysnili, A že ještě tam napsali jednu důležitou věc. Jo, a že díky takovým, jako jsem já,
tak, že mi jednou poděkují, když se zruší i registrované partnerství. Takovýmito naprosto ideologickými nesmysly mě tam komentují ty moje vlastně faktické poznámky k tomuhle tomu nesmyslnému zákonu. A to je prostě něco, řekněme, neuvěřitelného, protože tihle ti lidé, oni si opravdu myslí a opravdu věří tomu, že to manželství pro všechny jim přinese něco úplně úžasného a že je to postaví na nějakou úroveň. Oni si opravdu myslí, že jsou občany druhé kategorie. Já jsem si nikdy v životě, ať jsem žil v České republice, ať v Německu, ať jsem byl kdekoliv, já jsem se nikdy nikde nepovažoval za občana druhé kategorie. To jsou takový ideologický nesmysly, že to ani není prostě možný. A takže toto ne. A pokud tady máme tedy, řekněme, skupinu homosexuálů, kteří až urputně touží tedy po tom manželství bez ohledu na to, aby se vůbec podívali a zjistili si, jaký to bude mít dopady a důsledky na společnost jako takovou, tak jsou to pro mě naprosto lidi arrogantní a já lidi naprosto egoistický, egocentrický a já s takovými lidmi jako nechci mít nic společného. Tenhle ten dotyčný mě ještě napsal, že jak si můžu dovolit jít proti svým vlastním. Tak jsem mu odpověděl následovně. Já nejdu proti svým vlastním, protože já nežiju v uzavřené komunitě homosexuálů. Já žiju ve společnosti, která je, jak vy tvrdíte, zatím ještě rozmanitá. Jsou mezi těmi lidmi rozdíly a ty svoje vlastní, ty moje lidi, jak on mi tedy říkal, tak ty já si nevybírám podle jejich sexuální orientace. Já si je vybírám podle toho, jak s nimi sympatizuji, jak se ke mně chovají a podle prostě dalších kritérií. A říkám, já kdybych šel proti vlastním, tak já bych musel jít proti své rodině, proti mojí sestře, která má malé děti. Já bych musel jít proti svým tetičkám, strejčkům, proti svým kamarádům, přátelům, kde spousta z nich má děti. A to já prostě nikdy nepůjdu. Takže manželství pro všechny, za mě, v ani žádném případě. Omylem, ani omylem. Já ještě, mi to za chvíli, už to budem končit. Já vám řeknu ještě následující. V Německu je ratifikována Istanbulská úmluva. V Německu se podle toho řídí. Poslanci tam schválili. Co tam je to nedávno, co řekl německý ústavní soud? Že zakázat sňatky s dětmi by bylo protiústavní. Ne zakázat, ale zrušit. Zrušit, je. Tak. Kam to do prčic směřuje? Co to je pro Boha za blábol? Teď to je svinstvo největšího kalibru. Nemá být to, ta ochrana toho dítěte tou největší ochranou v tom daném státě? Nemá být to dítě chráněno co možná na maximum, protože to dítě se nemá jak bránit? A tohle se prohlásí v Německu. Ve vyspělé západní zemi, díky Bohu, že jsme je nedohnali. Díky Bohu. Protože to, co se tam teďka odehrává, nespěje k ničemu jinému, než k tomu, že jednoho krásného dne, a nebude to dlouho trvat, bude opět mezi Německem a Českou republikou zeď. Věřte tomu, že to tak dopadne. Díky tomuhle stupidnímu chování a stupidní politice Evropské unie, Europarlamentu a těch rádoby důležitých europoslanců. Protože to, co oni dělají, dělají jenom proto, že jim ten systém vyhovuje. Protože se myslí, že ty penízky je zabezpečí, že zabezpečí jejich rodiny, že tohle nedožene, ta hrůza, co se žene do Evropy. To je tak strašně krátkodobý, že to si vůbec, oni si neuvědomili, co se tady děje. Takže kam ústavní soud
Německu, děti, co to bude znamenat, komu to jde na ruku. A mě někdo chce tvrdit, že neprobíhá v Evropě takzvaná islamizace? Probíhá. A je to vidět na každém kroku těch jednotlivých států. Tak, takže já to zakončím, jestli Jirka mi dovolí. Bez debaty. To, že jsem přijel do Prahy, nebylo marný, protože samozřejmě já jsem ten čas využil k tomu, aby jsem udělal schůzky. A to s velice důležitými lidmi. Já to nebudu teď už rozebírat, ale budou další akce, budou veřejné akce právě na téma manželství pro všechny a Istanbulské úmluvy. Já bych chtěl jenom k tomu říct, že jako první moje další práce bude žaloba podaná feministickým výborem k Evropskému soudu, a to z toho důvodu, aby všechny členské státy Evropské unie byly nuceny ratifikovat Istanbulskou úmluvu. Ano, feministický výbor Evropské unie podal žalobu k Evropskému soudu, aby všechny státy Evropské unie, členské státy, ratifikovaly povinně Istanbulskou úmluvu. Já už k tomu ty dokumenty mám, jenom jsem nestačil je zpracovat, takže to bude první, co zpracuji a dám vědět. Potom tedy máme tady 27. dubna, máme v Praze akci s názvem Hnutí pro život. Začíná to v katedrále svatého Víta a potom je nějaký průvod Prahou, končí to na Klárově. Takže 27. v Praze. 28. je akce Hřích, kde bude i Ortel. Tomáš Ortel tuto akci podpoří. Tak, pak tady máme dál. Svojí osobou. Jo, pak tady nemáme. Pak tady mám po 5 letech konečně dovolenou týden někdy, jestli s ní zase nesejde. Ale pak tady máme další akce. Máme tady na Moravě besedu ve Zlíně. Tak, 17. a 18. bude ve Zlíně potom beseda, právě taky na téma Istanbulské úmluvy, ale samozřejmě detaily, to vám k tomu, to budeme průběžně zveřejňovat. Nicméně ta beseda nebude jenom o mně, nebo nebudu tam jenom já tam budu až v tu sobotu toho 18. Začne 17. v pátek, bude do soboty, bude to dvoudenní, vystřídá se tam spousta lidí. Já to neorganizuji, takže zatím podrobnosti nemám, ale jak říkám, dám je vědět. No a samozřejmě obligátně samozřejmě zpracování dalších dokumentů týkající se tohodle z toho tématu. A na úplný závěr vám chci jenom ještě říct, že facebookové stránky infovorst.cz jsou pro nás, pro administrátory, zablokované, nemůžeme tam nic dávat, nic dílet, Facebook nám nic neřekl, o ničem nevíme, takže uvidíme, jak se to vyvine. Pokud je zruší, tak založíme znova. To je ode mě všechno, já nevím, jestli ještě Jirka něco má. Tady na to blokování jenom řeknu, že profil mého kamaráda, který založil víceméně kvůli mně, George Blackmont, samozřejmě zrušili. Následně mě zablokovali černohorský Nezdolný Jiří. Tenhle profil je blokován až do 2. května. Já se budu snažit přes mý přátelé, kteří budou ochotní poskytnout svůj profil pro moji osobu, se napojit přes stránky No jistě a stránky Jiří Černohorský. A tam s vámi budu komunikovat přes tyto profily druhých lidí. Budu fungovat takzvaně skrytě, abych těmhle šmejdům takzvaně udělal ti pec. A takže vás žádám, prosím, stránky, říkám, Jiří Černohorský a No jistě. Toliko z dnešního společného vysílání, přátelé. Já se s vámi loučím. Já se s vámi taky loučím. Zítra ráno odjíždím brzo zpátky do Berlína a hurá zase opět do práce.
Takže přátelé, jeden za všechny a všichni všichni za zajedno. jednoho. Mějte se krásně, Naschledanou. naschle.